Čauky mňauky. Jsme teďka akorát u Aničky doma a přemýšlíme o tom, jaké video máme natočit. A vzhledem k tomu, že první video dárky do stovky měly velký úspěch, kde jsme byli já, Ela, Anička, a teďka pak jsme natočili dárky do 50 korun, protože vím, že na různých besídkách a tak dále, co jsou ve škole, taky jsou třeba limity právě 50 korun, tak jsme vám dali tipy minule. U Aničky potom bylo video do 70 korun a teďka jsme zpátky na 100 koruně, ale budeme vybírat jenom sladkosti. A potom druhý díl točíme ke mně a to... Drogerkový věci do stovky. Takže určitě se běžte potom podívat. A my teďka jdeme domů do obchoďáku a potom se vám zahlásíme. Je to pravda. Tak akorát jsme právě dokoupili. Kolik máš věcí, Aničko? Hele, no ani nevím, třeba 5 nebo 6. Jenom zase? No já jsem zase profík, já jsem si těch věcí nakoupil hodně. Jakože hodně, hodně. Určitě bych řekl víc než 10, takže to bude docela dobrý komentování potom. Ale zase vím, že ty si asi nakoupila nějak lepší a větší věci. Větší, takový ty rodinný k televizi, ty balení, co si o tom, že to jojo, no. U těch pohádek, co dávají. To já jsem takový dělal různorodosti, no. Že co jsem jakoby spolíhal na to, že co když někomu něco nebude chutnat, nebo co když má alergii na oříšky, takže jo, jsem bral takhle. Ty tam máš nějaké oříšky? Jo, taky myslím. Ty ne? Myslím si, že ani ne, jako, nebo možná tam je něco s oříškama, takže když má někdo alergii na oříšky, tak jakoby ryb, ale jinak jakoby moc ne. No a my teďka jdeme se na to společně podívat. Wow, hustý, teď vypadá. A zapni i tam to světlo. No to já hledám právě. Du, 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 du. I can take a man if I want to. Du, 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 du. I can take a man if I want to. I can take a man if I want to. Boom, boom. But lucky for you, I don't want to. Du, du. No tak on je konzerv roka se, že jo, zkýzlo, Kde to mám rozsvítit víc? Tam víc, jo, tam přesně. A zakrutím knihorem. Hustý. To mi dělá víc bílý zuby. Du, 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 du. It's your man calling me. Dobrá písnička, znám z TikToku. A teďka už jsme teda zpátky z nákupu a chceme vám tady ukázat, jaké jídlo se dává na Vánoce. Jakoby na Vánoce se jídlo nedává, ale pokud... Dává cukrový, že jo, ale tak... No, ale jsem si říkal. Když nějaký cukrový, tak prostě potřebujeme sladkosti. No přesně, a hlavně kámo, když dáváš něco svým kamarádům, prostě nechceš jim dávat kosmetiku, tak vždycky je prostě sladkost no, dobrá cesta. Kdo toho má mít, tak asi začne. Ať to máme rychle z krku. To nevím, ale jako moje věci, tak já začnu teda. Nesquik, mysle tyčinka. Je to velice zdravé, výživné, dává vám to energii. Jo, dobrý, tak další. Počkej, jako další. Jo, já to úplně tady v klidu doříct, ne? Prostě jako první tady mám Nesquik tyčinku, protože já jsem myslela i na nějakou... Aničko, I mean, OK, jako prostě Nesquik, jako co dál? Dobrý, thank you, next. Tak potom tady mám... M&M's? No, prostě, mám rodinný balíček, vidíte, protože jak budete sedět u té televize a dojde vám cukroví, tak prostě první, po čem šáhnete, tak je tady ten skvělej Já ti řeknu příběh, víš, jak kdo tohle to vymyslel? Kdo? Myslím si, že za první nebo za druhý světový války, teďka nevím přesně, myslím si britský něco, kvůli tomu, že převáželi čokoládu a ta čokoláda se vždycky roztápila, tak oni to dali do tohohle z toho uvnitř, totiž čokoláda a ono se to neroztápilo. Takže takhle se to udrželo nějak zhruba v celku a bylo to hlavně pro vojáky, aby do těch vzdálek, kde to potřebovali jako převíst, tak aby to převezli v pohodě, takže
a pak, že já tady budu okytávat. No ale je tohle zajímavá věc, tím můžeš potom machrovat na nějakým dobrým rande. No jako vlastně. Pak tady mám dvě fedorky. Jak to dělají ty beauty blogerky? Takže ty se vždycky vidějí. Ty mám rád, ty jsou český. A další rodinné balení. Jojo, mixle, pixle, prosím. Ty jsou dobrý. Že jo? Ty mám rád. Tak takže that's my stuff. A to je všechno. Ty, já si myslím, že ty si brala já spíš jako na takovou tu velký balení a prostě kvalitu do stovky a jedeš velký věci. S rodinou, co... To já jsem vzal balení spíš jako pro rodinu, když jede, nebo pro někoho, když jede jakoby na tábor. Takže... Puding! Sláně, napište do komentáře, kdy znáte to. Pudy. Já neznám. A já jsem si říkal, hele, trošku si uděláš DIY, prostě to je jako když si chceš uplíst věnec na advent, takže why not, že jo. Takže tohleto. A potom tady máme druhý DIY, čínská polívka. Když se ti rozbije zub, opraví ho čínská polívka. Když se ti... A to nemusí být sladkosti, to je prostě jídlo. Ne, mě tam potom zbylo 5 korun a 5 korun stále jenom tohle, tak jsem si říkal, ho, Kubo, kup to. Takže tohleto je rozhodně dobrá věc. Když máš hlad, tak to je tvůj vánoční dárek. Pak tady mám samozřejmě rád typický český jídla, jako je třeba tohle, kolonáda, tradiční lázeňská trojhranky, takže to mám rád, tohle to mám rád, to jsou oříšky, takže kdo máte alergie na oříšky, tak ryb, protože se blíží Mikuláš, tak samozřejmě na Mikuláše se dáváme Santa Clause, takže Santa Clause jsem tam viděl ve výprodeji za 8,90, takže jsem si říkal, hele, trošku jako ježíškovský vibe, to tady jako nandám, tak tady máš Santa Clause. Mě právě zbývalo ještě dalších jako pár ještě korun. Ještě 3 koruny. Tak jsem koupil tohleto, to je nějaká i Ata. Vana, je, ale fakt dobrá, ona stála sice 3 koruny, ona byla ve slově. Ale byla 44 minus procent. Já teda tady jsem ještě nejedla, ale jsou takový kokosový a ty jsou fakt dobrý. A pak jsem samozřejmě nakupoval ještě takové věci, které jsou takhle jakoby pohromadě. Protože vždycky vypadá spíš, než když koupíš jednu jakoby dohromady, prostě jednu červenou, jednu modrou. Takže jakoby tohle je něco, nevím, nějaký nutrický něco. Ono to ve finále taky stejně není zdravý, když je na tom napsáno fitness, protože to má šíleně moc cukru, ale aspoň máš dobrý pocit. A kdo funguje na placebo efektu, tak dobře funguje na těch sušenkách taky. A pak tady mám oblíbenou značku Aničky. Tadá! Yeah. Balíčky Milka. Ono většinou ty věci, co jsem kupoval, tak jsem kupoval ve slevě, takže je fajn, když koupíte něco takhle jako hromadně a vždycky radši chodíte nakupovat do těch větších obchodů. Takže tohle je co? To je, jsi expert na to ty? To jsou takový jako myslotyčinkový sušenky s čokoládou z Milky a je to fakt strašně dobrý. OK, a tohle to je co? A tady to myslotyčinkový blablabla. Ukaž, super. Je tam na ten... Jo. Tak to jsou prostě na půl sušenky namočený. Jo, to jsou prosím pěkně reinkarnované kravičky z švýcarských pastev. Pamatujete disky to? Ty jo, to je mega. Disky to pamatujete? Tak tohle jsem miloval a přesně tohle se teďka dělám. Fakt to tak chutná, je to fakt dobrý. Jo, je to úplně to samé jako disky, takže tohle to doporučuju. Akorát teda mě to prostě vypadá disky. Ano, nebo to koupili od nich ten nápad, to nevíme. To nevíme. A pak tady ještě tohleto, tohle bylo za 10 korun a tohle jsou hrozně super suché na jídlo. A pak ještě tady tohleto. Tohle ty jsou do srdíče, to už jste mohli vidět v minulém videu. Jo, srdíčka mám rád, protože jste srdíče. Hey, kolik jsi měla věcí dohromady? Já to do teďka spočítat schválně. Počkej, 11! Tak to no, ale měla jsi hezký a měla jsi to do té stovky, takže fajn. Jsi šikulka. Myslela jsem na celou rodinu. Že kdyby mi někdo tohle studoval na Vánoce nějaký kámoš, tak mu řeknu, hej bro, thanks. Jo, že jídlo prostě, hej, to ocením úplně každý. Cením. Takže pokud třeba nevíte, co dát někomu na besídku, tak mu určitě můžete nadělit tyhle ty sladkůstky. Pokud teda samozřejmě nemá alergii na oříšky nebo na podobné věci, to si ještě zjistíte, nebo třeba na nějakou laktózu a tak, protože to je v dnešní době hodně rozšířený. Tak jo, já vám děkuji, že jste viděli moje video, běžte se potom podívat ke... Já jsem chtěl říct k Ele. K Ele se můžete podívat taky, ale teď tady mám zrovna Aničku, takže běžte se podívat k Aničce a... Tady máte... Všechno. Všechno? Mějte se krásně, skládejte básně, uvidíme se u příštího videa, kde třeba budeme Aničce vybírat na Tinderu. Ne, nejdřív ti ten Tinder založíme, ale pak ti budeme vybírat boyfrienda. Takže stay tuned!